No, etapa to byla rychlá, každopádně hodně rychlá. Řekl bych až nebezpečně rychlá. Bylo to o gumách, že jo, ze začátku bylo hodně kamení, naštěstí jsem defekt neměl. Potkal jsem stojící Viscani a stojícího Ginafa a ještě Mana. Man dělal jeden defekt, pan Essers, a ten mě teda potom předjel a moc pěkně mu to jede. Vzhledem k tomu, že má 76 roku, tak je to můj velký vzor. Jako. Teď nás čeká den volná, připravíme se na Mauritánii. To je náš hlavní, to naše hlavní moto. Z radosti dojet do Dakaru, to je prostě určitě platný, 100% platný. Slyšíte motor, jede hrbouci, tak uvidíme. Ty tři baleče jsme jíka dva dny neviděli, tak doufám, že je uvidíme jíka, jak bude den volná a že nemají žádné velké problémy a že budou pokračovat dál normálně v té práci, stejně jako my v tom závodění.